NCAA ściąga najlepszych sportowców. Właśnie zobaczyliśmy jeden z najlepszych wyścigów w historii. Kluk z Nigerii se právě stal čtvrtým nejrychlejším mužem v historii běhu na 400 metrů. Ne čtvrtým nejrychlejším Afričanem, ne čtvrtým nejrychlejším Nigerijcem, čtvrtým nejrychlejším člověkem, který kdy tuhle trať běžel. A Michael Johnson, muž, kterému tenhle závod patřil 27 let, viděl ten čas na tabuli a řekl něco, co by mělo vyděšit každého čtvrtkaře na světě. Tohle je to, co vám o tom klukovi nikdo jiný neřekne. Skoro každý muž, který se kdy tomu světovému rekordu přiblížil, začal běhat jako malé dítě v 6 nebo 7 letech, dávno předtím, než mu vypadl první mléčný zub. Rodiče ho vozili na trénink dřív, než si sám uměl zavázat tkaničky. Ve chvíli, kdy tihle atleti stanuli na olympijské scéně, nedělali celý život nic jiného než tuhle jedinou disciplínu. Tenhle kluk začal s atletikou až ve 14, už jako plnohodnotný teenager. Když se atletičtí trenéři v Nigérii dozvěděli, kolik mu je, tiše dospěli ke stejnému závěru, příliš pozdě. Okejno je zavřené. Ze 14letého kluka od nuly nevybuduješ světového čtvrtkaře. To se ještě nikdy nepovedlo. O 6 let později stojí 0,2 sekundy od světového rekordu Michaela Johnsona. A příběh o tom, jak se tam dostal, vás donutí přehodnotit všechno, co jste si mysleli, že víte o tom, co je v tomhle sportu možné. Jestli vás tohle nepřesvědčí zůstat, nepřesvědčí vás nic. Dejte like a přihlaste se k odběru Speed Academics, protože tenhle příběh bude odteď jen neuvěřitelnější. Dobře, pojďme na to. Kaduna, severozápadní Nigerii, žádné špičkově vybavené olympijské centrum, žádná zavedená atletická líheň. Jen město, kde je život tvrdý a dostat se na olympiádu zní jako něco, co se děje lidem úplně odjinud. Samuel Ogazi se tam narodil 14. května 2006. Obyčejný kluk, dokud se v roce 2019 ve 14 neobjevil na školním atletickém mistrovství Kaduny jen proto, že se zrovna konalo. Ten den tam místní trenér z okolí sledoval závody a poté, co viděl Samuela běžet, vzal si toho teenagera stranou a řekl mu, že v sobě má něco skutečného. Tahle jediná interakce je celý příběh. Všechno, co následuje, směřuje přímo zpět k tomu okamžiku na zaprašené dráze v roce 2019, kdy se neznámý trenér rozhodl, že 14letý kluk, který nikdy nezávodil, stojí za to, aby v něj věřil. O rok později Ogazi vyhrával národní mládežnické tituly. Postoupit z prvního oficiálního závodu až na národního šampiona během jediného roku není normální vývoj. Ale být nejrychlejším teenagerem v Nigerii neznamená, že si vás svět všimne nebo že přijdou peníze. Znamená to jen, že vlastníte horu surového potenciálu v místě, kde vás potenciál samotný málo kdy dotáhne daleko. V roce 2023 získává Ogazi stipendium na Alabamskou univerzitu, kde sídlí jeden z nejrespektovanějších čtvrtkařských programů amerického univerzitního sportu a soutěží v nejtvrdší konferenci v zemi. Přijíždí v lednu 2024 na svou první halovou sezónu. Ve svém debutovém závodě zaběhne 46,3, na první pokus slušné, ale na individuální kvalifikaci na halové mistrovství NCAA to zdaleka nestačí. Nejlepší univerzitní čtvrtkaři běhají pod 45 sekund. Zastavte se na chvíli u toho okamžiku. Odjeli jste z Nigerii se stipendiem, celá Kaduna tiše sleduje vaši kariéru a vy se na první pokus nedostanete do individuální kvalifikace. V americké atletice vaše jméno zatím nikdo nezná. Propast před ním působí obrovsky. Jenže pak začne venkovní sezóna a Ogazi ukáže přesně to, co onen trenér v Kaduně viděl už v roce 2019. Trenérský štáb Alabamy nesází naslepo na Teenagery se sotva 4 roky tréninku. To stipendium bylo jasné prohlášení. Ten kluk nebyl rychlý jen na nigerijské poměry. Měl být rychlý pro celý svět. Během následujících 2 let do něj Alabama nevkládala jen syrovou rychlost. Byla to závodní vyspělost, taktická inteligence a schopnost číst každou sekundu závodu. Trenér z Kaduny objevil surovinu. Alabama z ní vykovala něco, co měl svět brzy poznat v Paříži. 7. srpna 2024, Stade de France, olympiáda v Paříži, finále mužů na 400 metrů. Samuelu Ogazimu je 18, je nejmladší ve startovním poli a první nigerijský olympijský finalista na čtvrtce po 36 letech. Od dob Innocenta Egbunikeho na hrách v Soulu v roce 1988 se do tohoto finále žádný Nigerijec nedostal. To, co následovalo, bylo označeno za jedno z největších čtvrtkařských finále v olympijské historii.
Quincy Hall urval zlato v čase 43,4. Matthew Hudson Smith zaběhl evropský rekord 43,44. Musala Samukonga získal bronz za 43,74. Každý muž v tom startovním poli byl zavedený světový atlet s lety mezinárodních finále za sebou. Ogazy zaběhl 44,73. Skončil 7. Než to odsoudíte jako zklamání, uvědomte si kontext. 18letý kluk se 4 roky tréninku v závodě, kde první 3 běželi pod 43,75. To je propast mezi teenagerem na začátku kariéry a muži na jejím vrcholu. 7. místo nebylo stropem. Byl to příchod. Ogazy letěl domů s přesnou představou, co ještě musí udělat. Jenže čísla zůstala neúprosná. 7. místo nebylo světovým rekordem a nebyl to ani nigerijský národní rekord, který patřil Innocentu Egbunikemu. Zaběhl ho v roce 1987 v čase 44,17 a 37 let ho nikdo nepřekonal. I když Ogazy v Paříži předvedl svůj nejlepší závod, na tenhle čas mu stále scházelo víc než půl sekundy. Univerzitní rekord z NCAA držel Michael Norman 43,61 od roku 2018, nepřekonaný 8 let. A skutečný světový rekord Michaela Johnsona 43,18 ze Sevilly z roku 1999 vydržel 27 let, číslo, které vypadalo, jako by patřilo do úplně jiného sportu. Wade van Niekerk se přiblížil nejvíc, na olympiádě v Riu 2016 běžel 43,03 a ani on to nikdy nezopakoval. Takže když se lidé ptali, jestli Ogazy může tuhle mezeru uzavřít, poctivá odpověď tehdy zněla, že nikdo neměl tušení. Rychlá otázka do komentářů. Když jste viděli Ogazyho v 18 skončit v Paříži 7, upřímně věřili, že ten samý kluk bude do 2 let atakovat světový rekord, který odolával 27 let? Chci vědět, kdo si na to tehdy vsadil. Přichází rok 2025 a Ogazy se vrací ostrejší než dřív. Vyhrává pravidelně a s každým startem zrychluje. Už to není jen talent, začíná být nebezpečný. Pak v květnu 2026 zaběhne v Aténách 44,02 a Egbunikeho nigerijský rekord z roku 1987 je minulostí. A nezastaví se. Běží 43,82, potom ohromujících 43,38 a během jediného měsíce tak 3krát přepíše národní rekord. Kluk, o kterém před 4 lety mimo Kadunu nikdo neslyšel, se právě stal nejrychlejším Nigerijcem historie. A pořád nebyl u konce. 12. června 2026 Hayward Field, Eugene, Oregon. Mistrovství NCAA Samuel Ogazy běží 43,38 a zcela drtí univerzitní rekord Michaela Normana. A tím se Ogazy stává 4. nejrychlejším mužem v celé zaznamenané historii běhu na 400 metrů kdekoliv na téhle planetě v jakémkoliv okamžiku dějin. Zkuste si na vteřinu představit, co musel Michael Johnson cítit, když ten čas zálédla na tabuli. Jeho světový rekord odolal úplně všemu dlouhých 27 let. Každá generace čtvrtkařů od té doby na to číslo útočila a jedna po druhé selhávala. A teď stojí 20letý kluk z Kaduny, který před 14. rokem neběžel jediný soutěžní závod, pouhých 0,2 sekundy od toho, aby ten rekord zcela vymazal. Johnson přesně ví, co 0,2 sekundy na téhle úrovni znamená. Už veřejně řekl, že jeho rekord jednou padne, že talent na to někde na světě existuje. A pokud právě teď sleduje, co se v Ugene odehrává, ví přesně, na co se dívá. 4. nejrychlejší v zaznamenané historii, 0,2 sekundy od světového rekordu ve 20 letech. Zopakujme si to ještě jednou. 43,38. Po pádu rekordu se stalo něco, co většině hlavních atletických médií zcela uniklo. V Kaduně místní atletický klub, kde jeho původní trenér stále působí, vydal veřejné prohlášení. Klub v něm vyzdvihl trenérovu oddanou práci od základů, která Samuelovi dala disciplínu, víru a pevné základy, aby se zapsal do dějin jako první Nigerijec po 44 sekund a vzdal mu hold za to, že vychoval rekordmana, který pozvedl vlajku své země na světové scéně. Nonso Ogazy, jeho trenér, ten muž, který v roce 2019 tiše sledoval školní přebor, bez kamer, bez fanfár, a vzal si 14letého kluka stranou, aby mu řekl, že má na to, za čím si jít, právě tam 43,38 skutečně začíná. Ne v Alabamě, ne v Paříži, ne na Hayward Field. Začíná na prašném oválu v Kaduně v roce 2019 u trenéra, který prostě dělal svou práci v místě, kde se nikdo nedíval.
A teď sedí nejrychlejší Nigeriec historie pouhých 0,2 sekundy od světového rekordu, který zůstává nedotčený už 27 let. Je mu 20. Los Angeles 2028 je za pouhé 2 roky a Ogazy mu tehdy bude 22, přesně v nejlepších letech pro tuhle disciplínu. Domácí olympiáda pro tytéž Američany, kteří ho porazili v Paříži, a v sázce je všechno najednou. Takže tady je to, co mě zajímá ze všeho nejvíc. Los Angeles 2028 Samuel Ogazy, 22 let, překoná konečně Johnsonův čas 43,18 a stane se nejlepším čtvrtkařem, jaký kdy žil. Nebo to číslo přežije další generaci. Napište svou předpověď dolů. Odebírejte Speed Academics, ať vám neunikne další kapitola tohoto příběhu ve chvíli, kdy se stane. A řekněte mi upřímně, jestli jste něco z toho čekali. Každý komentář si přečtu.